Pani Kristína má roztrúsenú sklerózu už 24 rokov. Neúspešne sa liečila 12 rokov pomocou chémie, pričom sa dostala na invalidný vozík. A protože jsem hodně akční člověk, nechtěla jsem na tom vozíku zůstat, hledala jsem alternativy a našla jsem konopí. A konopí mi pomáhá zejména při urologických potížích, z toho vozíku mě zavedlo, nemám spastické bolesti, v podstatě nevím, co to je bolest. Možnosť inhalovať konopem pomocou vaporizéru nám ponúka nemocnica u Svetej Anny. C-tabule je samo svou celku dobrou účinností s minimem vedlejších účinků. Samozřejmě není bez vedlejších účinků úplně jako každý lék. A ta popularita a ta poptávka, jak společenská, tak zdravotní, po tom konopí stále roste. Nemocnica u Svetej Anny má v liečbe pomocou konope v rámci Česka najväčšie skúsenosti. Doposiaľ bolo touto metodou liečených cez 210 pacientov. 17. apríla sa konala konferencia na tému konope a veda. Vystúpilo na nej mnoho odborníkov, ktorí o téme diskutovali. Tato konference se konala již popáté, poprvé ovšem na půdě fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně, a to z toho důvodu, že naše nemocnice se rozhodla prostřednictvím svého Mezinárodního centra klinického výzkumu zahájit výzkum právě léčebného konopí, aby poznala účinky této rostliny. Mezi prvé krajiny, kde došlo k legalizaci konopných léčiv, byly Izrael, Kalifornia, Kanada a Holandsko. V súčasnosti je takýchto štátov 40 a ich počet rýchlo rastie. Pre Stisk TV Natálie Ložková a Denisa Katraničová.